cocaine up your ass. If you're going to San Diego. Sandy Shores. Plážové město někde poblíž oceánu, kde je město přívěsným parkem a pláž je směsí toxického kalu a rozdrcených rybích kostí. V určitým okamžiku zde žilo přibližně 3010 obyvatel, jak je vidět na uvítací ceduli při příjezdu do města. Sandy Shores bylo dříve malebné prázdninové letovisko. Dnes je to poněkud opuštěné chudé město s všude přítomnými pervitinovými laboratořemi, obytnými přívěsy, narkomany, gangy, prostitutkami. Jdeš mě zlato? A bigotními venkovami. Padej z mýho pozemku, ty parchante! Město se proměnilo v zanedbanou, schátralou komunitu kvůli rostoucí toxicitě Alamského moře, způsobenou lidmi vyhazováním odpadu do vody a velkým přílivem výroby metamfetamin. Proměnil také její obyvatele v narkomany a v důsledku toho odrazuje potenciální turisty. Sandy Shores produkuje po celém státě San Andreas až 68% metamfetaminu. Je šílené, jak se z jednoho z nejvzdálenějších měst ve státě, kam nemůžeme doručit ani pizzu, proměnilo na město drogových narkobaronů a spustilo tak jednu z největších metamfetaminových pandemií v San Andreas. Při příjezdu do Sandy jsme si domluvili schůzku s jistým distributorem pervitinu. Každý mu tady říká Pusher. Pusher je distributorem pro Sandy již pár let a má mnoho zkušeností i svaření. Pervitin díluji už od mládí. Bylo lehké si tím přivydělávat, protože dříve v Sandy Shores byl rajon, který lidi navštěvovali za účelem dovolené. Pár let potom se město dost pustošilo, protože tu byl snad každý, kdo perník bral. Byla to šílená mánie. Perník se tu prodává dost rychle. Věřím, že dost lidí se místo večeře píchají do žil tu sladkost. Hele, já s tou vydělávám slušný balík a venka zatím na mě nic nemají, ani nemůžou, protože to dělám fakt dobře. Je to tak, z 3000 obyvatel, tu 3/4 obyvatel je závislých na pervitinu. Jak šílené. Dokážete si to představit? Je to magický realismus v Sandy Shores. V 70. letech byste tu na ulici našli pouze vstupní drogu. Neboli marihuanu. Sandy Shores ovládalo hnutí hippies, jenž má zde v okolí stále svý kořeny těch, co se toho životního stylu hippie nevzdalo. A tak vám představujeme Mauricia, jenž tuto epidemii prožil a droga mu zabila již dost svých přátel. No víte, Sandy Shores bylo krásné městečko. Jezdili sem lidi na dovolené z celého USA. Bylo tu krásně, bylo tu tolik kultury. Hlavně tu byla jenéra marihuany. Bylo to sakra skvělý. Hudba, orgie, všude míra láska. Marihuana nikdy nikoho nezabila. A pak přišla ta epidemie. Perník do skupiny tehdy přitáhla Charlotte. Nikdo nevěděl, co to vlastně je za jen. Lidi od nás na tom začali být hned závislí. Chtěli víc dávek. A tehdy tu začal vařit nějaký jižan z Lumorovic, který prý utíkal před nějakou jižanskou mafií. Ale pak to začalo. Jednoho rána jsme se probudili a Charlotte ležela mrtvá na zemi. Následujících 6 měsíců jsme takovéhle rána zažívali často. A moji kamarádi mě na to umírali. Já pervitin nikdy neměl a ani ho nechci. Věděl jsem, že je to nějaké skurvené špáčky. Získali jsme kontakt na dosavadního vařiče pervitinu, kterému každý říká Ken. Je to šéf kuchař, který má dlouhodobou praxi ve vaření perníku. Nikdo mi neříká jinak než Ken, protože jsem dřív byl krásnej.
Ale to víte, tahle chuťovka vás dokáže pěkně poznamenat a proto už by zůstala jen ta přezdívka. Prvý ten je lehký uvařit, pokud máte trošku srovnanou palici. Je to hodně chemie, jediný co potřebujete jsou bedny, pecho nebo benzín, kyselinu sírovou, kyselinu solnou, sorný louh, fosfor, jod, vatu, filtrák, hafopetin, simax, banku, teploměr, dvacítkovou stříkačku, dvojkovou stříkačku, inzulínku, svíčky nebo nic jiného, co vám to uvaří, trpělivost, klid a hlavně cigára. No a máme uvařený pořádný matro. Teď si to stačí šlehnout. Venku už čeká zákazník, když si udělejte rozhovory s ním. A taky, že jsme to udělali. No, jsem aktivní fetka už pár let, že jo? Nejradši si to v pichu, nebo to jí šňupu, anebo si to dám do huby, no? No a mám chuť, tak jdu asi na to. Počkali jsme několik minut, aby jsme mohli vidět účinky, ale... Vymklo se to. Jo. Tak jsme se snažili najít jinýho narokomana z místních obyvatel. Ale poznali jsme, Max, tuhle anomálii. Hej, nemáš cígu? Se štábem jsme se shodli, že určitě si půjde dát pochutinu, že by nebylo od věci ho tajně sledovat. Ale když jsme ho přistihli při téhle činnosti, ty čuně jedna. Rozhodli jsme se, že už nikoho oslovovat nebudem a sledovat už tu plemne. Při natáčení tohoto dokumentu si nás všiml jeden z rodáků ze Sandy Shores a slíbil nám tak rozhovor. Pozval nás tak na nějakou schůzku, která byla... poněkud zajímavá. Dokud na nás nezačnou ty černý huby střílet, nikdo nevystřelí. To by to ti kašpaři měli moc snadný. Zbičujeme toho černýho k smrti. A já se mě slíknu tu černou pici a vykastruju ho. Černí do San Andreas nepatří. Avšak když jsme zjistili, že nechtěl s náma úplně dělat rozhovor o našem tématu, tak jsme ho upozornili, aby vynechal tuto tematiku a řekl nám něco o pervitinu v Sandy Shores. Jo, pervitin. Do Sandy Shores přitáhli ty černí s*****. Za všechno můžou oni. Jsou to parchanti pochcaní. Ta jich černovská společnost nás všechny zabije. Ale vzhledem k tomu, že jsme nenašli společnou řeč, jsme toto místo opustili a proto jsme tuhle kapitolu Sandy Shores uzavřeli a vám přinesli pohled na to, jak epidemie metamfetaminu v Sandy Shores změnila pouhé obyvatelstvo na obyvatelstvo narkobaronů.